Všichni si na to zvykli, je to fajn a zase to město vidí, hele, tady se organizuje něco, dělají to oni sami, slouží to daleko většímu počtu lidí, možná bychom na to mohli přidat, protože je to zajímavá. Taxík Maxík, vidíte, že Prachatice mají stříbrné vozidlo, my máme tmavě modré, jinak jsou ta vozidla identická. Každé to město si tu svoji službu nastavuje podle svých parametrů a možností. Jo, to je skupina B, to můžeš. Ano, tak to bych mohla. Změna zřizovací listiny v případě naší organizace, my jsme příspěvkovou organizací města, pro nás to byla naprosto nová služba. My jsme nechtěli něco koupit, dát, aby to někde bylo, buď to bude fungovat, nebo nebude fungovat. Opravdu ten záměr od začátku byl, že se na tom musí podílet víc stran. Ta sračka se vyklopí. A když to všechno dobře dopadne, tak v prosinci, když jsme shodou okolností se dohodli na tomhle místě, mohli třem novým městům předávat nové tři taxíky, maxíky. Saša Hemala, náš moderátor. Moje přání by bylo, jsem zvědavá, co na to řeknete vy, kdyby co nejméně padali do toho sociálního systému, aby vy jste vlastně o nich de facto ani nevěděli. Myslím si, že tady se právě udělal za poslední leta obrovský pokrok. No není to teda díky státu, je to díky organizacím samozřejmě, jaké jsou vaše. Já mám tu víru, jako, že si to užiju prostě. No, to jsem zvědavá, ale to se nebudete ten typ jako já. Děvčata, senior dneska vypadá takhle. Jo, senior to není babička na zábraží. Podívejte se, rozhlídněte se na tyhle senzační seniory. Ale aspoň to bylo těch 1200 teda jednorázově. A musím říct, že je to zápas v rámci státního rozpočtu, že já se pořád
pořád hádám s panem ministrem financí. Musíte argumentovat panu ministru Babišovi, když se bavíme o jednom pandulu. Jo, takhle. 3 miliony seniorů rovná se jeden pandur, ano. Naší besedě děkuji paní ministrině práce a sociálních věcí. To bylo to zjistě, ale slyšíme nás třeba se mnou až na hodinu. Thank you.